Tak, pohodlně usaďte, kávička, vínečko, pivečko a my tady máme opravičku. 300W inverter, což znamená měnič z 12 na 220 V, takže takový krásný měnič. Měl by dávat 50 Hz, 300 W. A jak vidíme, tak je tam hrbatec, což znamená modifikovaná sinus. Takže žádná krásná sinusovka, ale hrbáč. No, jdeme si to první připojit a uvidíme, co nám to bude dělat. Uvidíme, co to vyvede. Co to vyvede, teta? Co vy, teta, vyvedete? No, si tady nastavím nějakých bratrů, třeba 13, to je jedno. Ono na tom za stolik nefrčí. Dáme si tady plusa a i mínusa. Plusa a i mínusa. A pozor, já mám zaplý zdroj. Takže zdroj vypnem. Tak, hodím vás do obrazu, aby jsme teta lépe výbuch viděli. A uvidíme, co to udělá. Dáme si tam 100 mA. A klesá to na 6 V při 100 mA a kvičí to. Kvičí to jako prasátko, takže my tomu samozřejmě malinko přidáme na půl ampéry třeba. A zkusíme to znova. Tak tom vytnem, no uvidíme. Už to střídavě kvíká. No, ale je to jakoby, když to sepne, tak to jde do zkratu. To vidíte, že tady padne napětí a pak se to vrátí. Jo? Takže. Musíme dnuka. To znamená rozdělat, rozpitvat. Jsme na pitevně. Tak jdeme na to. Tak a opět běžíme normální rychlostí, protože to bylo určitě zrychlené to rozebírání. Na tom není nic tak zajímavého. No a my tady máme klasický, ale opravdu klasický měnič. Takže já si tady zkusím ještě ten ventilátor odšrubovat, aby mě tady tak nezavazel. A to bude asi tak všechno, co se týká šrubování. Dál už to asi rozebírat ani nebudu. Tady si povolím akorát tu S-pásku, když taky tam pak vrátíme. Tak, takhle. Ventilátor nepotřebujeme momentálně, vypínač potřebujeme. No a to by bylo tak všechno. Tak a my teďka přistoupíme k měření. K měření toho, co se tady děje. Tak podívám se na svorkovnici. Jo, tady na svorkovnici to jde přes pojistku minus a jinak tady není nic zvláštního. Každopádně zkusíme si změřit tady ty polovodiče, což jsou MOSFET tranzistory na primární a na sekundární straně. Myslím si, že na té primární jsou dobré, protože se to snaží naběhnout, což jsou tyto dva. No, ale na té sekundární, což jsou ty 4, to asi moc dobré nebude. Uvidíme. A jak jsou ty tranzistory takhle. Takže měli bychom tam naměřit diodu. Vidíme, že dioda tam je. Nějaké napětí tam sice bylo počáteční před měřením, ale diodu nám to tam krásně ukazuje. Jo, takže zkrat tam není. Dobrá tedy. Zkusíme tady tu stranu sekundární a tady už si myslím, to bude horší. Tak tady
z obou stran stejný úbytek, což si myslím, že je chyba. Tak uvidíme. Uvidíme. Podíváme se dále do vozu, co nám tady dále ukazuje možnosti měření a diody. Diody. Zkusíme tady diodu. Ta je v pořádku. Zkusíme se dostat na tady tu druhou diodu. Ta je taktéž v pořádku. Tahle v pořádku. Tahle v pořádku. Tak nám to ukazuje v řádku. Tak tam by problém nebyl. A co tady to TNCčko obří? Nedělá nám tam problém to TNCčko, ale to by nemělo. No, NTCčko teda, pardon, NTCčko, než nebudete hejtit. To by nemělo. No, mrkneme na to, jak je to tam situované všechno. Takže přesto NTCčko to jde ven. Takže tam problém určitě nenastává. Každopádně uvidíme. Tak, co teď? Teď uděláme následně to, že já si vlastně, když ta primární strana se mně zdá být dobrá, tak na té sekundární straně si vyhážu tady ty tranzistory. Toto si myslím, že je stěžejní, že tady prostě bude problém na těch tranzistorech. Musím odlepit opatrně ty podložky, které bychom mohli ještě potřebovat. A pak je tam vrátit. Pak je tam pozvracet. Uvidíme. Tady se mně zdá, ono je to jakože dělané po dvojcích. Dvojce jde jakoby na jednu stranu a dvojce na druhou stranu. A mi se zdá, že tahle dvojce, jo, ta nám tam právě dělá problém. Tam jsem nenaměřil vnitřní diodu na tom MOSFET tranzistoru, takže tam nám vzniká nějaký problémeček. Tak my si to zkusíme nějakým způsobem vyházet z toho tišťáku a zkusíme si to přeměřit. Tam trošku přidám cínu, zkusím to první na odsávačku. No a když to nepůjde, tak to půjde na Bakuliho. Ono, zrovna bych zkusil Bakuliho, ale ještě tomu dám šanci, kdyby to šlo poodsávat. No, ale myslím si, že to nepůjde. Jednak je tam prach a jednak je to už docela staré, tak uvidíme. Co? No, vidíme, že tištěný spoj je oboustranný a ten oboustranný tištěný spoj se blbě odsává. To znamená, jdeme zrovna na Bakuliho metodu. To je ověřené. Tam prostě přesto nejede vlak. To funguje to vždycky a myslím si, že za těchto podmínek taky. Takže uděláme Bakuliho metodu a nějak to s tama vyprostíme. No právě, že když to je přiletované ještě na druhé straně, tak já to celé neodsaju a takto, když to jemně tahám, tak to většinou funguje. Jo? Jeden je venku, zoubeček bolavý. No uvidíme, jestli je bolavý. Třeba je v pořádku tranzistor a mýlím se. Ale nenaměřil jsem, tak preventivně to musíme vyndat. Samozřejmě. I tady toho kolegu vedle. Tak uvidíme. No, kolik tam mám? No, nemám tam moc na té páječce, takže tišťák by měl přežít. Musíme to rozkývat a
pak zatepla ven. No, máme to. Renato, máme to. A teď je čas na odsávání. Jo, teďka bychom mohli v klidu začít odsávat a udělat tam opět krásné prokovy. Tak. Zatím je to 3 ze 3 a uvidíme, co tady kolega vedle, jak se mu bude chtít. A je to taky 3 ze 3. No, tak to ani nebolelo a máme to lidé dobří venku. Ono se to pak očistí, je to teď zaprasněné, ale to my potom očistíme. My si teďka hlavně očistíme nohy tady na těch fešákoch a přeměříme si je, jestli jsou v háji, anebo ano. To my hned zjistíme záhy. Akorát si musím očistit ty nožičky, abych to mohl dát do měřáku. A každopádně uvidíme, jestli odhalíme závadu tady, anebo budeme hledat dál. Vezmeme si na to budku. Boudo, budko. Jak je na tom náš tranzistor? No, zkusíme ho tam narvat. I když moc se mu tam samozřejmě nechce. Je tam 3, 2, 1. Překvapení nastává teď. Je po něm. Je po něm, jak po žabě. No, se dalo čekat. Co tenhle fešák? A vidíte? Tenhle fešák je all right. Tak to má vypadat. Dobře. Dobře. No, nicméně. Teď se podívám, jak to vypadá. Vypadá to, že ve zkratu asi nebudem. Či se o tom přesvědčím. Nejsme. Tak nezbývá, než bez těch tranzistorů to tady hodit na zdroj. Tak vracím kabely zpět. Proudové omezení vracíme zpět na úroveň 100 mA. Tak a zapínám právě teď. Chová se to stejně? Nechová. Vidíte? Malinko jsem přidal na proudu a 125 mA mu stačí, aby už nepískal. A hlavně se nám tam netvoří vlastně ten zacyklený zkrat. Ono to vidělo na sekundáru zkrat, tak je to tak chytré, že se to odpojovalo. Jo? Takže primár nám frčí a sekundár máme vyhozené na jedné straně polovodiče, tak nefrčí. Takže teď momentálně to funkční není, ale je odstraněná závada. Jo, protože já když to vypnu, tak to chcípne a když to zapnu, tak to naběhne. Tak to má fungovat. Dobrá, já to chcípnu. Chcípnu to a půjdu pohledat buď ten samý tranzistor, o čemž pochybuju, že ho budu mít, a nebo dvě dvojce náhradních tranzistorů. Budu muset vyměnit všechny 4, aby to kmitalo tak, jak má. Ale já jdu pohledat, jestli nemám ten samý. No, máme tady 2 fešáky, takže je tam můžeme lupnout. Tady ten jeden si nechám do zásoby a dáme tam tady tu dvojici 730 je to, tak jak ten původní. Původní máme tady. Jo, původní je tady. A má 1,1 ohmu a tady ten, jo, je náhrada. Takže dám tam 2 stejné, ať tam nedávám od jiného výrobce, tak tam dám 2 tyto stejné. Je to IRF 730. Tak jo, bude. Jdeme to tam nasáčkovat a zkusíme to opět a znova. Takže krabičku odkládám na své místo. Lupneme si tam ty 2 loupežníky.
a uvidíme. Já si myslím, že bychom mohli být úspěšní, ale teďka vidím, že jednak tady budu potřebovat očistit ty nožičky. To za A a za B. Ty nožičky byly malinko, jakoby jsem si všiml teďka od sebe, že ta rozteč těch díreček v tom tišťáku je malinko od sebe. Ani nemají přesnou rozteč na tišťáku. Protože kdyby měli, tak to tam krásně vleze a jak vidím, tak to tam krásně nevleze. Takže úplně nepatrně to bude chtět každou nožičku vychýlit, ale úplně nepatrně. Aby nám to tam krásně pasovalo. Jo, teď už to tam jde. Teď ještě ten druhý si nachystám. Každopádně vidíte, že Číňanca s tím moc nemazlí a že nějaký rozchod o 0,5 milimetru na nožičkách, jo, ho vůbec netrápí. Tak, teď nám to tam krásně pasuje, tak to tam flákneme z druhé strany a uvidíme, co se bude dít. Tak to je jeden a to je druhý. Je to blbé, no, že ty rozteče nejsou tak, jak by měly přesně být. Jednak se tím ničí ten plošný spoj, protože se to tam dává na silu, a jednak by to tam mělo pasovat, když už je to na to dělané. Ne? Co? Ludé, dobří. Musím tady s tím pohnout, abyste byli v obraze, abyste měli obraz v obraze a viděli, co já dělám, že něco taky dělám. No, ještě, že mám tady ty videa všechny předtočené. Teďka si užívám na dovolené, kdy vysledujete tady ty videa. Dal jsem tam hodně spoluprácí, protože ty opravy jsem neměl ještě všechny sestříhané, ty videa. Ale to už je jedno. Možná toto video vyjde až po dovolené. Z téhle strany se mně to líbí, ale ještě si to prohlédneme taky z druhé strany, protože je to tišťák, který je vlastně oboustranný, tak si to musíme prohlédnout také z druhé strany, jestli se to tam zapájelo. A jestli ne, tak to pojistit. Tak to řádně pojistit. No, myslím si, že až na jednu nožičku, což je tahle, kterou pojistíme z téhle strany, malinko, nepatrně, doufejme. Tady z téhle strany mě to moc nejde, tak to zkusím prohřít ještě jednou z téhle strany. A myslím si, že all right. Že je to all right. Dobro, to je moc. A co je moc, to je příliš. Takhle to bude. Já si to tady připojím. Tady si to nakojím. Ain a Abel připravení. Zdroj zatím vypnut. Měřící přístroj vleze do záběru. Tak už nám tam leze do záběru. A my a vy se společně podíváme na to, co to udělá, když to teď zapnu. Možná to začne fungovat, ale to se dozvíme až za malý moment. Jo, takže zapínám to právě 3, 2, 1, teď. 200 kolik? Tyjo, 245 V nám to vyráběá. Kontrolky svítí. Takže vypínám bez chlazení. Co tranzistory? Tady jsou podložky, ty jsou studené. Tady kopne mě to, nekopne mě to. A ty jsou taky studené, takže bez zatížení to
nějak se nezahřívá extrémně, což je dobře. My se samozřejmě na to pak podíváme, co se hřeje a kolik se hřeje termokamerou třeba. Když budete hodní a vydržíte až do konce, tak uvidíte termokameru. A já to jdu složit, protože teďka už je to jenom o tom mechanickém složení. Doufám, že tady ty tranzistory, oni mají kratší nožičky, že mě tam vyjdou na ten chladič. Tady ty jsou trošku přihlé, ale budu doufat, že jo. Tak jdu to složit. Tak, jdeme si učinit pokus, který jsem vám slíbil. Takže mám to skoro sešrubované. Už tam přijde jenom plastový, bohužel plastový dekl na spodek, ale ono je to aktivně chlazené. A my se na to podíváme ještě termokamerku. Tady ta startuje rychlo, už je nastartovaná, jak vidíte. A my pak můžeme vidět, kde se nám co bude kolik zahřívat. A připravil jsem si tady 70W žárovku zhruba, asi 75 W, což by mělo být 6,5 A odběr, což si taky zkontrolujeme. No a jdeme na to. Já už jsem to zapl, takže tam dáme žárovku. Hele, žárovka frčí a žárovku si dám opodál, aby mě to neoslňovalo. No, tady třeba si ji pověsíme a mrkneme na to, co se tam zahřívá a kolik. A kolik se nám to zahřívá. Zkusíme najít nějaké teplé místečko z tranzistory, ale vidím, že momentálně, ať hledám, jak hledám, tak ani ty tranzistory se nějak brutálně nehřejí a ani nic jiného. Jo, nejvíc to NTCčko se hřeje a to má 37. Jo, to má 37. Vidíte, tam je to NTCčko. Tady takový ten kulatý blbec. Jo, a ten, jak to mám prst, to vidíte. A ten je nejteplejší místo, 39 stupňů 40, no. Takže ten je teďka nejteplejší. Tranzistory jsou v pohodě. Jo, tady co? Transformátor má 40. Tady se nic extrémně nehřeje. Tak já si myslím, že je to all right. Jo, nic se nám tam nezahřívá. 40 stupňů max někde jsme naměřili. Jenom by oko, ono to neměří úplně přesně. Musel bych vytáhnout druhou termokameru. No a teď ještě ten odběr. Tak a máme tam pořád tu žárovku. A mrkneme na to a je to 6,7. No, poměrně dost si to hltne. Tady ten zdroj je do 5 A, takže by to neuživilo, tak jsem to hodil tady na ten 10 A. Pak, že by jsme potřebovali víc, máme tady ještě 20 A zdroj. Ale každopádně to funguje. Kontrolka svítí, žárovka taky, takže tak, bude dobří. Tím bych to považoval za uzavřené, tady tu záležitost toho měniče. Jo, ještě si ukážeme toho hrbáče, to je nápad. Tak a teď se podíváme, co z toho leze. Jo, mám tady napichlý osciloskop a samozřejmě jsem použil sondu 1:100, abych si ten osciloskop zbytečně netýral, ale jak vidíme, tak to, co je namalované na obalu, tak to jsme tam taky našli. Jo, takže vidíte krásně, že prostě je to taková modifikovaná sinusovka, snaží se trošičku o to, aby to vypadalo jako vlnka, ale bohužel se jim to moc nedaří. Jo, toto je ta vlnka zvětšená. Každopádně to vypadá docela jakože strašidelně. Jo. Ale trošku to připomíná sinusovku. Vzdáleně. Je to lepší jak úplný obdélník, jo, bych řekl. Určitě je to lepší než úplný obdélník. Je to taková napodobenina sinusovky. Tak vidíme, že tam máme opravdu 50 Hz a máme tam 231 V při zatížení. Jo, při zatížení. Já bych mohl zkusit ještě tu žárovku, ale ona už je horká, povolit. A bez zatížení. Ještě si to změříme bez zatížení. Já tu žárovku jenom musím si vzít hadru, povolím, aby mě tam zůstal ten kabel zapichnutý. Tak, teď mě tam zůstal ten kabel a teď to zkusíme to samé. Tam bude na prázdno určitě větší napětí. Jo, a vidíme, že na prázdno je tam 238. 238 je tam na prázdno.
Jo, tak to krásně vidíme, že na prázdno tam máme 240 V. Už se nabíjí kondenzátor. 240 V krásného takového obdélníkovo-vlnovitého průběhu. Tak jo, tak tomuto se říká modifikovaná sinusoida. Tady opravdu jde vidět, že snaha byla o to, aby to byla jakoby sinusovka. Jindy to bývá opravdu normálně obdélník, klasický. Ale tady měli aspoň snahu. Tak jo, tak to by tak bylo. No a co se týče tohoto videa, tak si myslím, že je to všechno. Tak dík za lajky, za komenty, za donaty samozřejmě, za odběr. Kdo ho nemáte, si ho dajte, ať nepřijdete o další video z nějaké opravičky nebo z nějaké představovačky či nějaké soutěže o hodnotné ceny. Už se nám blíží ten kulatý 1000 odběratelů, takže nezapomeňte, je tam bodovačka od Vevoru, jo, glitter vlastně, tak potom vyhlásíme tu soutěž, jak bude kulaté číslíčko a já samozřejmě naplánuju hned další soutěž o nějakou hodnotnou cenu. Nicméně se blíží i mé narozeniny, takže v období mých narozenin dostanete taky dárek, taky soutěž. Tak se máte na co těšit, v září to bude. Tak jo lidi, čus a palečky držím, ať se vám v bastlení daří.